Tak, teď už to je ve finále a já si myslím, že naše milé kolegyně už jsou připraveny. Upozorňuji jenom na to, že ještě na začátku všichni tři pánové budou mít krátký vlastní speech, to má scénář na všech místech stejný, to ne, že by tam vás chtěli obírat o váš čas, který můžete využít otázkám na hlavu státu, ale nebojte se, budete mít dost prostoru na to, abyste si své otázky uplatnili, jak se říká, uplacírovali a zvládli. Začnu od našeho pana starosty, pan Karel Pačiska, starosta tohoto krásného města. Vítáme ho zde, vlastně na jeho domácí hřišti. Je tady pan Jiří Běhounek, hejtman kraje Vysočina. A především máme radost, že si na vás udělal čas prvnímu z tohoto státu prezident republiky, pan Miloš Zeman. Pánové ve formě, dobré, poprosím pana starostu, aby jako první prestacium kolegium, tři jsou společnost, aby jako první přišel se svým speechem. Takže krásné popolední vám všem, dobrý den pane prezidente, dobrý den pane hejtmane. Jsem moc rád, že jste pane prezidente navštívil naše město. Zájem o vaši osobu plyne z návštěvy, kterou tady vidíte před sebe. Musím říci, že nám i počasí přeje. Takže vše je uděláno, aby jsme se tady dobře setkali v našem amfiteátru na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Když jsem u Tomáše Garrigua, jenom připomenu, že jste v novodobé historii třetím prezidentem, který naše město navštívil. V roce 1928 právě na tomto náměstí byl, jak už zmíněný, Tomáš Garrigua Masaryk. Až v roce 2010 jsem přijel pan Václav Klaus a dnes tedy 1.1.2016 je tu vy, pan Miloš Zeman. 1.7., pardon, ještě si v minulém měsíci. Moc si toho vážíme a jsme velmi rádi, že jste si naše město zvolil jako poslední návštěvu při dnešní, nebo při tohoto roční návštěvě kraje Vysočina. Děkujeme, pane starosto, poprosím pana hejtmana o pár slov. Tak já jsem dostal pokyn, že mám mluvit takhle, tak vás všechny zdravím, vážený pane prezidente, milí Miloši, vážený pane starosto, dámy a pánové. Děkuji za práci, kterou odvádíte pro kraj Vysočina, protože potom se mi jako doprovod pana prezidenta mnohem z nás i naše krásná města, obce a vaše práce prezentuje. Já vidím, že máte velký zájem o pana prezidenta, tak jsem přesvědčen, že mé úvodní slovo je naprosto dostatečné, protože zajisté máte pana starosty rádi, mě trpíte, ale přišli jste sem kvůli panu prezidentu. Takže krásný den a děkuju vám ještě jednou. Pane hejtmane, děkujeme, no a teď už tedy slovo pro prvního muže této krásné České republiky, pana prezidenta Miloše Zemana. Vážený pane hejtmane, milý Jirko, vážený pan starosto a vážený pane Škorpile. Takže jsem rád v Bystřici a naříkám to jako zbožilost, jsem tady nejméně po 25, možná po 30, ale pravda je, že poprvé jako prezident. Jeden z důvodů, proč jsem sem jezdil předtím, je, že jak možná víte, mám odtud ženu a dokonce i tchýni, která tady léta a léta bydlela, teď tady s námi bydlí v Praze, protože je to hodná tchyně, tak je říkáme babičko. A ukazovala mě nedávno fotografii s panem starostou a požádala mě, abych ho pozdravoval, což tímto činím. Kromě toho, milý pane starosto, vám blahopřeji k tomu, že jste starostou již ve třetím a vůdčím období, protože u nás bývá zvykem, že v prvním období je někdo zvolen ten, kdo hodně naslibuje, a v druhém období už se musíte snažit, aby ty sliby byly splněny.
Máme mnoho společného, přes kutec máte Věchnovskou pekárnu, kde si v novém veselý od ní kupují chléb a ten vydrží týden, zatímco komerční chleba maximálně 3 dny. Ale přijel jsem sem spíše proto, abych se s vámi poradil o vašich problémech a budu mluvit velice stručně, protože smyslem našeho setkání je diskuse. Vím, že Bystřice a zdůrazňuji nad Bernsteinem, čímž jsem dokázal, že se tady potřebujete. Takže Bystřice nad Bernsteinem stále ještě trpí jako nezaměstnaností. A to už je jedno z mála měst na Vysočině, které má tento problém. Sice to teď kreslo z 8% na 7%, ale to je pořád hodně. No a politici tady nejsou od toho, aby problémy popisovali, ale aby se je snažili řešit. No takže jde o to, aby se tady vytvořila nová pracovní místa a jsem rád, že ve spolupráci s vládou, krajem a městem vaše průmyslová zóna, která dosud nebyla příliš obsazená, bude zaplňována firmami, počínaje firmou Cooper, která sem má přivést stovky nových pracovních míst. Už se osvědčila ve Žďáru, kde zaměstnává přibližně 1000 lidí. Jen je samozřejmě líto, že hlubinné uranové dole v Dolní Rožínce se budou uzavírat. Jak jsem se informoval, ne jenom kvůli cenám uranové rudy, ale především kvůli tomu, že už tam prý nejsou žádné zásoby. Vzpomínám si, jak jsem tam jako premiér ještě jednou spáral a poté jsem nařídil prodloužení těžby. No ale pak už bohužel ty zásoby byly vyčerpány. Slíbil jsem panu starostovi, že se vyhnu úvahám o pyramidě Eden, protože byla kdysi považována za nejdražší saunu v České republice, ale byl jsem ujištěn, že nyní už se tam zavádí klimatizace a že návštěvníci této pyramidy už mohou být spokojení a nemusí se potit. Tak, a teď bych závěrem řekl to nejdůležitější. Nejsem tady od toho, abych se předváděl a abych vám říkal svoje názory. Ostatně většinu z nich už znáte. Jsem tady od toho, abych poslouchal vaše názory. A proto hrozně rád jezdím mezi lidi. Nikdy jsem neříkal obyčejné lidi, vždycky jsem říkal normální lidi. Protože když se budete zavírat na hradě nebo v Lánech, tak si budete myslet, že jste i z světa. A když přijedete do města a setkáte se jenom se zastupiteli a nesetkáte se s občany, nebo když přijedete do fabriky a setkáte se s vedením toho podniku a nesetkáte se zaměstnanci, tak to znamená, že se buď těch lidí bojíte, nebo že jim nemáte co říct. Počítejte s tím, že se tady blíží volby krajské tento rok, parlamentní za rok. A politici se teď začnou před volbami rojit jako sešni. A budou vám nabízet na různých shromážděních tu párek, tu pivo, tu obojí. A oni vás tím vlastně budou chtít podplatit. Takže vám nepřímo říkají, že vaše hodnota voličského hlasu rovná se součtu ceny párku a piva. A já si myslím, že máte daleko větší hodnotu. Proto vás závěrem prosím, jděte k volbám, ať už budete volit kohokoliv. Protože ten, kdo nevolí, ve skutečnosti volí, ale neví o tom.
neboť hlas, který by on někomu dal, pak bude přerozdělený tím, že nevolí mezi všechny ostatní, kteří se do krajské nebo celostátní úrovně dostanou. Já vím, že člověk tu hodinu nebo dvě cestou do volební místnosti a zpátky může udělat i mnoho užitečných a radostných věcí, ale pěkně vás prosím, nechcete-li, aby nám vládli lidé, ať už na kraji nebo v republice, kteří si to nezaslouží a kteří jenom slibují, máte možnost svým hlasem tomu zabránit. Děkuji vám za vaši pozornost. Pane prezidente, děkujeme. No a teď, vážené dámy, vážení pánové, jedna nositelka mikrofonu na jednom křídle, tu druhou máme na druhé straně. Kdo se hlásíte o slovíčko? Ta první otázka bývá nejsložitější, ale pojďte do toho, protože, jak uvidíte, čas s těmi odpověďmi potom kvapem spěchá a letí. Vidím tamhle vzadu ten borec v zeleném triku. Musíte tam k němu popojit, prosím pěkně. Už je tam ta naše švarná jedenka. Pane prezidente, jmenuji se pan Bučet Libor a pracuji na Uranovém dole. Teď jste se tady ta zmínila o té nezaměstnanosti. Tamhle OKD se slibuje hory doly, zlatý zámky, pan Sobotka, ministrem průmyslu a obchodu, a co byli s náma? Chlapi máme odváraných 8-9 let, přijdeme o 2100 směn, o důchody, o 19 trenců, což je směšná částka, oproti tomu, co třeba dostávají policisti, hasiči, když jdou do toho, do výsluhy, a my jsme taky státní zaměstnanci. Tak co mě k tomu, pane prezidente, jste schopen říct, a hlavně proto jako náš státník udělat? Tak já už jsem několikrát zdůraznil, že zkrácení věku odchodu do důchodu se nemůže týkat jenom horníků v OKD, ale horníků ve všech hlubinných dolech. Ale jenom v hlubinných dolech. Tady je hlubinný důl, pak je na Sokolovsku hlubinný hnědouhelný důl Centrum a jinak už je jenom OKD. A k nelibosti třeba horníků v povrchových dolech jsem řekl, že pro ně by to platit nemělo, protože jejich pracovní podmínky zdaleka nejsou tak těžké jako pracovní podmínky horníků v dolech hlubinných. A pak k nelibosti hutníků jsem říkal, že by to nemělo platit pro hutníky. Takže, jak vidíte, nejsem populista, protože to by se tak rozšiřovalo a rozšiřovalo, až by to nakonec skončilo úplně. Já uznávám, že jiné profese jsou těžké, ale ty hlubinné doly, ta expoziční doba a všechno ostatní jsou extrémně těžké a extrémně rizikové. No a samozřejmě jsem to projednával jak s ministrem průmyslu a obchodu Janem Mládkem, tak s předsedou odboru pana Středulou i bývalým předsedou odboru panem Zavadilem, který je teď předsedou zdravotně sociálního výboru. A věřím, že ta úprava zahrne všechny horníky v hlubinných, opakují, v hlubinných dolech. Gentleman, který tu otázku položil, tleská, předpokládám tím, že jste spokojen, jak pan prezident zareagoval. Dámy a pánové, do další. Mikrofony jsou připraveny. Pojďte do toho. Nevidím v ruce ono, jak to sluníčko pracuje. Tamhle je v modrém, v šedomodrém triku pan Klílík, už máte mikrofon v ruce. Posloucháme vás. Dobrý den, pane prezidente, jmenuji se Dominik Macáš a chtěl bych se vás zeptat, zda byste podpořil referendum o dalším setrání České republiky v Evropské unii, a pokud chcete odpovědět, tak jak vy sám byste v tomto referendu hlasoval. Děkuji. Tak já už jsem v parlamentě před několika málo měsíci podpořil zákon o obecném referendu. Bude-li tento zákon přijat, pak občané, kteří seženou na petici určitý počet podpisů, mohou navrhnout jakoukoliv otázku
včetně otázky, zda souhlasíme s vystoupením České republiky z Evropské unie. Proti těm, kteří říkají, že o tom by referendum být nemělo, já namítám, že občané mají právo rozhodnout, na co se chtějí zeptat a k čemu chtějí referendum mít. Ale na druhé straně jsem také naprosto jasně řekl, že pokud by takové referendum bylo, hlasoval bych proti vystoupení České republiky z Evropské unie a mám k tomu 1001 důvod a řeknu vám ten 1002. Česká republika každoročně dostává z Evropské unie o 200 miliard korun více, než do Bruselu prací. 200 miliard korun je pětina českého státního rozpočtu. Jak blázen se vzdává tak velké množství peněz. Je to cynický důvod, ale je to důvod. Já myslím, že i tahle odpověď stačila. Máme tam znovu otázku, ten pán v pruhované košili vedle toho předchozího dotazovatele. Děkuju. Dobrý den, pane prezidente. Jmenuji se Veselý Jiří a chtěl bych se vás zeptat na to, z jakých důvodů jste jmenoval profesorem pana Cyrila Putnu, který si to dle mého názoru absolutně nezaslouží. Děkuji vám. Tak za prvé, já jsem odmítnul panu Putnovi předat svých rukou jmenovací dekret, protože si ho prostě nezaslouží a protože ho pokládám za exhibicionistu. Na druhé straně to byl začátek prezidentského období, byl jsem příliš měkký, každý člověk dělá chyby, dneska bych už to neudělal. A jako důkaz toho, že jsem tuto chybu napravil, uvádím to, že jsem odmítl jmenovat 3 vysokoškolské profesory. Nebudu teď dopodrobna rozbírat důvody, které mě k tomu vedly, ale uvedu alespoň jeden. Odmítl jsem jmenovat vysokoškolským profesorem člověka, který požádal komerční banku o sponzorský dar ve výši 1 000 000 korun ročně jako doplatek ke svému platu. Pokládal jsem to za nenormální, nemorální, za pokus o jakýsi úplatek. No a ten člověk na mě teď podal žalobu. Tak počkejme, jak ta žaloba dopadne. Děkujeme za odpověď a prosím další zájemci o otázku na pana prezidenta. To je žádost o mikrofon, tam ta tyčka nahoře. Jo, tak to tam zkusíme nějak z jedné nebo z druhé strany absolvovat. Tam úplně v poslední řadě. Tam máme něco dřív, tak tam je dole, dobře? Dobrý den, pane prezidente. Jistě víte, že Vysočina je krásná a že všichni máme rádi. Ale jak to přijde, že se tady mají dělat si úložiště jako toho jaderného odpadu, který nám tady tu Vysočinu zase zanehrádí na miliony let. Co k tomu můžeme mi říct? Vůbec nic. Máme referendum v naší obci, které dopadlo proti, ale stejně si myslím, že to tam, pokud to tam bude ten surový podnik chtět udělat, tak to tam bude. Tak já s vámi nebudu souhlasit, protože si myslím, že obavy, že úložiště radioaktivního odpadu zaneřádí naši krásnou přírodu na Vysočině, jsou liché z několika důvodů. Ten hlavní, a teď cituji názor odborníku, já sám se za odborníka nepokládám, je ten, že pokud je úložiště v bývalém hlubinném dole, tak je naprosto, ale naprosto bezpečné. To není žádné povrchu.
starosta Jachymova dokonce nabízel vytěžený uranový důl pro hlubinné úložiště, protože doufal ve finanční kompenzaci, ale bohužel platí pravidlo, že toto úložiště má být alespoň 50 km od státní hranice a Jachymov, jak víte, je blíž. Moje rada je velice prostá. Pokud by bylo nějaké definitivní referendum, nechte si závazně potvrdit, že v případě pozitivního výsledku tohoto referenda dostane Bystřice nad Pernštejnem tučnou finanční kompenzaci, která půjde na rozvoj obce. Pak svobodně hlasujte a pokud se rozhodnete, že ani za těchto podmínek referendum tedy úložiště nechcete, je to vaše svobodná vůle. Ale nevěřte všem fámám, byl jsem v Temelíně, tam je mezisklad radioaktivního odpadu, ten je na povrchu v takových žlutých kontejnerech, je tam už desítky let, nikomu se nic nestalo, bude tam ještě 50 let, takže máte dost času o to přemýšlet. Děkujeme, dostali jsme tam nahoru s mikrofonem, je tam možnost se tam dopracovat? Dobrý den, pane prezidente. Já mám otázku, co navrhujete udělat s nezaměstnaností. Jestli jste četl Bibli, když nám Pán Bůh, když Eva s Adamem zlobili a vyhnali je z ráje, tak se museli o všechno starat. To jim trvalo celý den. Jakmile něco vymysleli, tak ta pracovní doba se zkracovala. A nyní spousta lidí nemá co dělat a rodí to zločinnost. Svoboda, Nové Město na Moravě. Děkujeme. Dobře, já myslím, že jste neklesl hlasem a že budete pokračovat, ale pokud jste skončil, pokusím se odpovědět. To, co dělat s nezaměstnaností, to jsme částečně řešili na začátku. Vytvářet nová pracovní místa. A nesouhlasím s vámi, že lidé nemají co dělat. Naopak, zaměstnavatelé zoufale shánějí nové pracovníky a často je vůbec sehnat nemůžou. Jak k tomu mohou přispět politici tím, že se budou přitahovat nové a nové investory? Jako příklad bych uvedl, že po mých návštěvách v Číně společnost CEFC teď koupila Žďas ve Žďáru a Sázavou, což je poměrně nedaleko od vás. A věřím, že i společnost Cooper, o které jsme před chvíli mluvili, je příkladem podobný. Ale teď řeknu něco, s čím asi nebudete souhlasit vůbec. V této zemi je stále ještě 400 tisíc nezaměstnaných a asi 150 tisíc volných pracovních míst. A já si myslím, že velká část, ne-li většina z těchto 400 tisíc nezaměstnaných, jsou lidé, kteří nechtějí pracovat a vysmívají se těm, kdo pracují a žijí ze sociálních dávek. Říká se jim nepřizpůsobiví. A to není pojem, který by souvisel s jakoukoliv národností nebo s jakýmkoliv etnikem. To jsou prostě lidé, kteří odmítnou nabízenou práci. A já bych naopak těmhletěm lidem sundal sociální dávky, protože si myslím, že my potřebujeme, aby naši lidé pracovali za slušné mzdy, proto jsem také pro trvalé zvyšování minimální mzdy, ale nejsem pro zvyšování sociálních dávek. Práce šlechtí člověka. I to říká Bible, a Bible také říká, hoden je dělník mzdy své. Tak dělejme všechno proto, aby ta mzda byla
postupně rostoucí, minulý rok se zvýšila o 1000 měsíčně, a ať politici, ať podnikatelé, ať odboráři, všichni ostatní dělají proto, že aby u nás rostla životní úroveň. Teď vykřikujeme, že roste hrubý domácí produkt, ale toho se nenajíme. My potřebujeme ten růst ekonomiky vidět v růstu mest, ale i v růstu starobních důchodů, protože je valorizační předpis, že když vám mzda vzroste o 1000, tak starobní důchody vzrostou o 1/3, to znamená o 300 měsíčně. Čili starejme se nejenom o životní úroveň ekonomicky aktivních, starejme se i o životní úroveň starobních důchodců. Pane prezidente, evidentně ten potlesk vysíl. Teď je tady vícero hlav se šedým vlasem, takže to se týká těch, kteří jsou dříve. Já mám také šedé vlasy. Už mají odpracováno a čekají, jak se o ně společnost postará. Tak přátelé, pomaličku, polehočku půjdeme do finiše. Kde hledat nějakou ruku nahoře, kdo se chopí otázky, která může být položena v hlavě státu? Koukám, jestli se někde něco objeví. Tamhle vpravo je to ten pán, tam máme, ano, mikrofon pro vás. Hej, prezidento, jak to teda bude? Tak to je velmi zajímavá forma otázky. Vypadá to, že tady zapracovalo sluníčko. Nejenom sluníčko, ale alkohol v kombinaci se sluníčkem. Pijte méně, více pracujte a bude líp. Mladý muži, já si myslím, že jste to dostal jako vejtah na zpátek. Krásně. Poslední otázka, prosím. Kdo se k ní hlásí? Poslední otázečka tohoto dnešního setkání v Bystřici nad Pernštejnem. Kdo si vybere? Támhle je ruka uprostřed, ta dáma bílém. Z jedné nebo z druhé strany, prosím, tam posuňte úplně uprostřed té řady. Přímo na těch. Tak. A posloucháme vás. Jeden mám, pane prezidente, dotaz, že se dotknu toho pracovního místa, že většinou odmítají zdravotně postižený. Tak je to samozřejmě zbytstvo. A já si myslím, že jsem zažil celou řadu návštěv takzvaných chráněných dílem, kde lidé zdravotně postižení, teď nemluvím o mentálně postižených, mluvím o zdravotně postižených, to je jiná kategorie, docela radostně pracují a víte proč radostně, ne jenom proto, že si můžou přidělat, ale že nejsou sami, že nejsou zavření doma a že se dostanou do kontaktu s podobně postiženými, vyměňují si zkušenosti a rady a ze života. No, v čem je problém? Existující zákon stanoví, že každý podnik musí zaměstnat určité procento zdravotně postižených, ale může se z toho vykoupit. Může se z toho vykoupit tím, že buď zaplatí určitou pokutu, anebo že bude odebírat výrobky, které vyrobí právě zdravotně postižené. Většinou podniky proti pokuty a pomoci zdravotně postiženým by tady v tomto případě znamenalo zrušit tu možnost platit pokuty a zaměstnávat samozřejmě na místech, pracovních místech, které tomu odpovídají lidi se sníženou pracovní schopností nebo sníženou způsobilostí. A vždycky taková místa v každém podniku najdete. Takže každému z nás se může stát, že utrpíme úraz. A my bychom měli myslet právě, když jsme relativně zdraví, na ty, kteří takové štěstí nemají, a zlepšovat jejich životní podmínky, protože zase postižení většinou sami nemohou.
Děkujeme, pane prezidente. Dámy a pánové, děkuji i vám za to, že jste přišli a že jste měli spoustu zajímavých dotazů. V této chvíli podle protokolu nastává okamžik, kdy hlava státu, prezident republiky, pan Miloš Zeman, podepíše pamětní listy a kroniku vašeho města. Takže ode dneška bude mít pochopitelně Bystřice nad Pernštejnem ve své kronice zápis s podpisem hlavy státu. Připravují se i skauti, protože tady bude připnuta stuha pana prezidenta, kdy tento prapor bude mít už na věky věků tu čest mít tuhletu prezidentskou stuhu připnutu. Ale jak je zvykem, tak pochopitelně... Pane starosto, já při těchto příležitostech vždycky z opatrnosti a předesvědky říkám, tu dušku vám pracuji. Takže dámy a pánové, vážení přátelé, v této chvíli prezident republiky bude dekorovat prapor vážený Američané starosto, dovolte, abych po připnutí prezidentské stuhy a krásný prapor Bystřice nad Pernštejnem vám popřel jedno. Nenechte si to rozstříhat nějakými idioty. Já moc děkuji a moc si vážím toho, že pan prezident připnul stuhu na náš prapor města Bystřice nad Pernštejnem. A samozřejmě chceme mu také předat náš dar. Dár by se měl vždycky týkat několika oblastí. Já myslím duchovna, takového ukotvení. A já vždycky říkám mým dětem a vnukům, doveste mi dar, který se dá zkonzumovat, to znamená vypít nebo sníst. Takže pro duchovní osvěžení dáváme knihu o Bystřici nad Pernštejnem, dáváme knihu starých fotografií našeho území. O ukotvení předáváme panu prezidentovi kladívko z 13. století, je to hornické kladívko, které bylo vykopáno nebo najdeno v našem území a připomíná to, že jsme od věky byli hornickým městem. A vím, že kraj Vysočina i pan kolega Neci předávali uzeniny panu prezidentovi, aby na chatě mohl si je užít. Takže my mu dáváme něco na zapití těchto konzumů. Tohoto konzumu. Chtěl bych poděkovat za krásné dárky a rozloučit se s tím, že na Vysočině zůstávám, protože do nového veselí, které je kousek, odjíždím na pětidenní dovolenou. A jak víte, celých posledních 25 let, když jsem si tam pohyděl chalupu, netrávím dovolenou nikde jinde, než právě tam na Vysočině. Takže dovolte mi, abych se s vámi rozloučil slovy básníka Františka Halase. S ódy na Vysočinu, která se jmenuje Já se tam vrátím a která končí větou. A kdyby mi oči jen pro pláč uzděli, já se tam vrátím, já se tam třeba s tím posledním vrátím. Mějte se hezky a děkuji.